krásný den, chci vás přivítat v Cholticích, na Drátenických Cholticích a tady máme výstavu dráteníků a jinak u nás můžete i hlasovat v této výstavě. Máme tady zajímavé věci, to znamená třeba kombinace s korálkama, kamene, achát, nebo tady je úžasná myší rodina, to znamená prstění plus drátenické nádobíčko. Máme další výrobek, opozdílkyně. Když já vidím ty krásné věci, tady je holek, tak jsem si říkala, že to takže, a pojď si to dát nahoru, ať ti to špatně nearanžujeme. Dobře. Tak, ale musíme najít, tady jsou. Potom tady máme písaře, tak se jdeme podívat. Tak. Takže u písaře si můžete podepsat pamětní list. Vždycky je to samozřejmě k té akci, abyste si pamatovali, kdy jste tam byli a kdo to vydal, že to vydal dráteník Aleš Kuláněk, ale k Drátenickým Cholticím. A co budete dělat u písaře, budete samozřejmě psát. Otočte ještě. Namočit? Není to jednoduchý? No, ono, víte co, prostě párkrát jako a ono... Jak s tím mohli prostě psát, takový krásný? No. Ale to už dáme. To je jak na potvoru, se říká. Dostáváte od nás pamětní list na památku, mějte se krásně. Teď bychom si mohli vyrazit minci. Máme čistou. A dvě roznice. Máš tady zakázku, tady ti dávám. Hodíme minci? Hele, máš drobný, ti oko. Já možná budu mít. To byste byl hodnej. Jednu velkou ránu. A je pryč. No, výborně, děkujeme moc. Jsi za nazor, máš jít drobný, no? Takhle máme zámek Choltice. Pojď si dovnitř. A když si takhle najmeme, jak si uděláš ještě jednu zadarmo, hleď, tohle bude lepší, jo. A co největší ránu? Větší. Dobrý? Takhle slabší a takhle máš ode mě ještě jednu, že jsme si tě mohli natočit. Už vydělává jako modelka, vidíte, jo. Tak teď jsme se přesunuli do malého drátenického minimuzea. Pár věcí jsem sem vzal. Například tohleto, kdybyste nevěděli, co to je, tak je to náhubek na voli a na bíky. A tady vlastně návštěvníci vidí staré věci, jak které se dělali drátenci vyráběli dřív. A potom tady máme 35 drátenic a dráteníků z celé republiky a i jednu dokonce ze Slovenska. Takže skutečně bylo to setkání mezinárodní a to vás provedeme ostatníma dráteníkama, aby bylo i vidět, co všechno dělají. Jsou tady šperky, jsou tady z černého drátu, dělají tady skutečně, se dá tady vidět prakticky skoro všechno, co se z toho drátu dělá. Jak z nerezového, z měděného, z železného. Je tady fakt takový průřez s tou drátenickou komunitou a je nás tady víc jak 35, skoro ke 40. Tady mám takovou cedulku, jenom toho se nevšímejte. Tak. Troška hrubý síly. No, takhle vlastně z toho vyleze ta... Tři dny se tady na nádvoří zámku drátovalo a drátovalo. A to nejen profesionálové, ale vyrobit nějakou ozdobu si mohli i sami návštěvníci. Já taky něco mám, já jsem dolepší. Jo, a drž si to tady blíž, ono je to kladivo dost těžký, takhle. A malejma ťukama a víckrát. Tak, to tady byl zajímavý dotaz, protože jsme říkali, že nemusí dát jenom koruny, ale můžete jít do koruny. Dívejte, já budu tady hnedka pokračovat s tímhle. A bylo vás zajímavé, co bude ten vzítěný drátník, který bude mít nejvíc korunník, takže se to udělal jako bank. Takže pokud vám je nejvíc korunník, musíte vyšit. A tam se taky tam bylo.
Dobrou náladu přijela podpořit i kapela Marien, a tak se ty drátenické choltice opravdu vydařily. Strašně dalé máma, aby nebyl nikým přestižen.